Markus si myslel, že najímá jen další hospodyni. Žena, která odpověděla na jeho zoufalý inzerát, nosila šaty až ke kotníkům a mluvila šeptem. Nikdy si nesedla, nikdy si nesundala kabát a nikdy nevysvětlila, proč sebou trhne pokaždé, když prásknou dveře. Ale hned první den zachránila život jeho synovi trpícímu astmatem. To mělo stačit. Nestačilo. Když se Calebovo dýchání stalo kritickým a Riley mu spěchala na pomoc, její šaty se zachytily o koupelnové zařízení. Markus bez přemýšlení sáhl, aby látku uvolnil. Prosím, nezvedejte mi šaty, prosila. Panika v jejím hlase se rozlévala jako protržená hráz. Příliš pozdě. Látka se stejně nadzvedla. To, co Markus pod ní uviděl, nebylo jen šokující. Bylo to nemožné. A donutilo ho to zpochybnit všechno, co si myslel, že ví o ženě, která žije v jeho domě. O 3 měsíce dříve se Marcus Thompson ocitl na pokraji sil. Jeho 6letý syn Caleb sípal během další probdělé noci, zatímco Marcus přecházel chodbou před dveřmi jeho pokoje. Astmatické záchvaty se zhoršovaly od té doby, co Jennifer zemřela. Doktor říkal, že stres může záchvaty spouštět, ale to vědomí nijak neusnadňovalo návštěvy pohotovosti ve 3 ráno. Paní Petersonová, jeho starší sousedka, se snažila pomoci, ale ve svých 73 letech nedokázala Caleba během těch nejhorších chvil zvednout. Marcus potřeboval někoho mladšího, někoho vyškoleného, někoho, kdo rozumí tomu, že dýchání jeho syna se může bez varování zastavit. Pracovní agentura mu poslala 3 kandidátky. První vydržela 2 hodiny, než jí Calebův záchvat kašle vyhnal pryč. Druhá po zhlédnutí záchvatu požadovala rizikový příplatek. Třetí se vůbec neukázala. Marcus už byl připraven dát výpověď ve stavební firmě a stát se pečovatelem na plný úvazek, když dorazila žádost Riley Bennettové. Žádné reference, žádné formální vzdělání. Jen ručně psaná poznámka, že má zkušenosti s dětmi s dýchacími potížemi a může nastoupit okamžitě. Objevila se u jeho dveří v úterý ráno, měla na sobě tmavě šedé šaty sahající až ke kotníkům a vlněný kabát navzdory 30stupňovému vedru. Vlasy měla stažené do přísného drdolu a její zelené oči si jakoby nejdřív zmapovaly všechny východy z místnosti, než se setkali s jeho pohledem. Když si potřásli rukou, její stisk byl pevný, ale prsty se jí lehce třásly. Marcus si všiml, že stojí blízko vchodových dveří, jako by byla připravená utéct při prvním náznaku problémů. Jsem Riley Bennettová, řekla sotva slyšitelným hlasem. Hledáte pomoc se svým synem? Marcus přikývl a studoval její bledou pleť i to, jak neustále pokukuje směrem ke schodům, odkud bylo slyšet bzučení Calebova inhalátoru. Ten zvuk okamžitě poznala. Její ramena se nepatrně uvolnila a poprvé od chvíle, kdy vstoupila do domu, působila, že se normálně nadechla. Ať už měla s dýchacími přístroji jakékoliv zkušenosti, byly značné. V tu chvíli dostal Caleb lehčí záchvat. Z jeho pokoje se ozvalo známé sípání, následované tichým žuchnutím, když sahal po inhalátoru. Většina lidí by se zatvářila ustaraně, nebo by se zeptala, co mají dělat. Riley už byla v pohybu. Vyběhla schody po 2, její dlouhé šaty ji nijak nespomalovaly. Když jí Marcus doběhl, klečela už u Calebovy postele a měla ruce přesně tam, kam by je položil respirační terapeut a s jistotou mu masírovala záda. Dýchej se mnou, zlatíčko, šeptala Calebovi, její hlas měl uklidňující, téměř zpěvný tón. Nádech nosem, výdech pusou, to je ono. Calebovo dýchání se během pár minut uklidnilo, rychleji než kdykoliv od Jenniferiny smrti. Když Riley vstala, pečlivě si uhladila šaty a ujistila se, že lem vše zakrývá. Marcus zahlédl něco neobvyklého u jejího kotníku, ale látka se vrátila na místo dřív, než dokázal rozpoznat, co viděl. Jak jste věděla, co dělat? Zeptal se, když se vraceli dolů. Riley se zastavila na posledním schodu a sevřela zábradlí silněji, než bylo nutné. Zkušenost, odpověděla jednoduše. Už jsem se starala o někoho s vážnými dýchacími problémy. To, že řekla někoho místo konkrétního vztahu, v Marcusovi vzbudilo zvědavost, ale něco v jejím výrazu ho varovalo, aby se dál nevyptával. V jejich očích byl stejný druh bolesti ze ztráty, jaký vídal každé ráno ve vlastním odrazu.
Riley se toho odpoledne nastěhovala do pokoje pro hosty s jedinou cestovní taškou a malou dřevěnou krabičkou, kterou nosila, jako by obsahovala něco velmi cenného. Nepotřebovala žádnou prohlídku domu. Během pár hodin si zapamatovala jeho uspořádání a nějakým způsobem věděla, kde Jennifer schovávala nouzové zdravotnické potřeby, aniž by jí to kdokoliv řekl. Když Marcus nabídl, že objedná pizzu k večeři, odmítla s tím, že se nají později. Když jí navrhl, aby si udělala pohodlí v obýváku, zůstala stát u kuchyňského okna a sledovala ulici, jako by čekala, že někdo přijde. První týden proběhl bez problémů. Calebovo dýchání se pod Rileynou péčí výrazně zlepšilo. Zdálo se, že jeho záchvaty dokáže předvídat. Upravovala vlhkost v jeho pokoji, sledovala jeho aktivitu a dbala na to, aby měl inhalátor vždy po ruce. Vařila jednoduchá jídla, která chutnala lépe než cokoliv, co Marcus dokázal od doby, kdy se stal samoživitelem. Uklízela bez vyzvání a nikdy si nestěžovala na dlouhé hodiny ani na Calebovi občasné záchvaty vzteku, když byl kvůli lékům podrážděný. Její chování ale bylo každým dnem podivnější. Riley si nikdy nesedla, ani při jídle. Jen se na chvíli opřela o okraj židle, než zase vstala, jako by jí sezení působilo fyzické nepohodlí. Odmítala Marcusovi nabídky, že jí koupí pohodlnější oblečení a trvala na tom, že její dlouhé šaty jsou v pořádku. Nejpodivnější ze všeho bylo, že nikdy nepoužívala koupelnu v patře. Vždy chodila do malé toalety v přízemí, i když nesla Caleba po koupeli do postele. Když se Marcus zeptal, jestli je s koupelnou nahoře něco v nepořádku, Riley zrudla a zamumlala něco o tom, že dává přednost soukromí. Pravda se začala odhalovat během dusného čtvrtečního večera na konci září. Marcus se vrátil z práce a našel paní Petersnovou čekat na verandě. Její tvář byla plná obav. Dnes jsem viděla Riley v lékárně, řekla bez okolků. Vyzvedávala si léky, ale jméno na lahvičce nebylo Bennettová, bylo tam Crawfordová. Riley Crawfordová. Marcusovi se sevřel žaludek. Proč by Riley používala jiné příjmení? Paní Petersnová se naklonila blíž a stišila hlas. Lékárník zmínil, že už měsíce kupuje inzulín. Velké dávky, Marcusi. Té noci, když Caleb usnul, Marcus Riley konfrontoval v kuchyni. Stála u dřezu a myla nádobí, které vůbec nebylo špinavé, její pohyby byly mechanické a opakující se. Musíme si promluvit, řekl Marcus a Rileyny ruce stuhly na talíři, který právě drhla. O čem? Zeptala se, ale v jejím hlase bylo cítit, že přesně ví, co přijde. Marcus odsunul židli a pokynul jí, aby se posadila. Riley zůstala stát. Proč v lékárně používáte jméno Crawfordová? Zeptal se jemně. Riley se sesunula v ramenou, jako by na ně dopadla neviditelná tíha. Crawfordová bylo moje manželské jméno, řekla sotva slyšitelně. Nedokázala jsem se ho vzdát po... Nedokončila větu, ale Marcus pochopil. Poté, co zemřel váš manžel, odhadl. Riley pomalu zavrtěla hlavou. Poté, co zemřela moje dcera. Ta slova visela mezi nimi jako hmatatelná tíha. Marcus cítil, jak se mu svírá hruď, když mu to začalo docházet. Ten inzulin je pro diabetické dítě, řekl. Jmenovala se Mia, zašeptala Riley a s třesoucíma se rukama odložila talíř. Měla cukrovku prvního typu od 4 let. Potom, co nás její otec opustil, jsem se o ní starala sama. Otočila se k Marcusovi a on viděl, jak se jí v zelených očích hromadí slzy. Zemřela před 8 měsíci. Diabetická ketoacidóza. Byli jsme v parku, vypadala v pořádku a pak najednou... Riley se zlomil hlas. Nestihla jsem jí dostat do nemocnice včas. Selhala jsem. Marcus k ní udělal krok. Chtěl jí utěšit, ale Riley ustoupila, dokud nenarazila na kuchyňskou linku. Pořád jí kupuju inzulin, pokračovala. Hlas se jí třásl zoufalstvím. Vím, že to zní šíleně, ale nedokážu přestat. Každý měsíc jdu do lékárny a vyzvednu její recept a říkám si, že jsem se třeba spletla. Že je někde naživu a potřebuje ho. Lékárník si myslí, že je pro mě, proto používám své manželské jméno, aby se neptal. Díly skládačky do sebe začínaly zapadat, ale Marcus cítil, že toho je víc. Proto jste tak dobrá s Calebem? Zeptal se. Protože jste se starala o Miu? Riley přikývla a otřela si oči hřbetem ruky. Když jsem ten první den viděla jeho záchvat, jediné, co mě napadlo, bylo ne znovu. Nemohla jsem dovolit, aby další dítě trpělo, když mu možná můžu pomoct.
Zvedla k němu zoufalý pohled. Ale Markusi, co když selžu i u něj? Co když ho moje přítomnost ohrozí? Než stačil odpovědět, ozvala se šora rána a Calebův vyděšený hlas volající o pomoc. Oba vyběhli ke schodům, ale Riley byla v jeho pokoji první. Chlapec ležel na podlaze vedle převrženého nočního stolku, lapal po dechu, zatímco jeho nebulizér bezmocně bzučel na koberci. Inhalátor se skutálel pod postel, mimo dosah. Riley padla na kolena, šaty se jí rozprostřely kolem, když se snažila lék vytáhnout. Nedostanu se k němu, sípal Caleb, rty mu začínaly modrat. Riley se natáhla víc pod postel, ale její šaty se zachytily o kovový rám. Jak se snažila uvolnit, látka se lehce nadzvedla a Markus zahlédl něco, co nedávalo smysl. Tam, kde měla být Rileyna levá noha, se zalesklo kovové a karbonové provedení. Protéza. To zjištění ho zasáhlo jako rána, ale nebyl čas o tom přemýšlet. Caleb potřeboval pomoc. Markus se vrhl pod postel z druhé strany, popadl inhalátor a rychle mu podal 2 dávky, zatímco Riley podpírala Calebova záda. Lék zabral během několika minut. Barva se vrátila do chlapcovi tváře a jeho dýchání se uklidnilo. To je ono, zašeptala Riley. Její hlas se lehce třásl. Jsi v pořádku, zlatíčko, jen pomalu dýchej. Caleb přikývl a opřel se o její rameno, zatímco se jeho dech vracel k normálu. Markus je sledoval a v hlavě se mu honilo to, co právě viděl. Když byl Caleb zpátky v posteli, vrátili se Markus a Riley do kuchyně. Mlčky. Riley okamžitě začala uklízet, její pohyby byly nervóznější než obvykle. Riley, řekl Markus tiše, ohledně toho, co jsem viděl nahoře, stuhla, zády k němu. Nevím, co si myslíte, že jste viděl, řekla, ale v jejím hlase chyběla jistota. Markus k ní přistoupil opatrně, aby ji nezatlačil do kouta. Vaše noha, řekl jemně. Je to protéza, že? Její klid se konečně zlomil. Sevřela okraj linky tak silně, až jí zbělely klouby. Prosím, neptejte se mě na to, zašeptala. Já nemůžu, ještě nejsem připravená. Markus natáhl ruku, aby se jí dotkl, ale ucukla. Musím jít, řekla náhle a otočila se k němu. Byla to chyba, neměla jsem sem vůbec chodit. Vyrazila ke dveřím, ale Markus jí zastoupil cestu. Riley, počkejte. Nemusíte vysvětlovat nic, na co nejste připravená. Vy to nechápete, řekla. Její hlas stoupal panikou. Když lidé zjistí o mé noze, začnou se ptát. Budou chtít vědět, jak se to stalo, proč jsem tady, před čím utíkám. Protlačila se kolem něj a zamířila ke schodům. Musím si zbalit, ráno budu pryč. Markus jí následoval s bušícím srdcem. A co Caleb? Ten vás potřebuje. Riley se zastavila u paty schodů a pevně sevřela zábradlí. Potřebuje někoho, kdo ho nevystaví nebezpečí. Nebezpečí před čím? Naléhal Markus. Riley, ať už se bojíte čehokoliv, zvládneme to spolu. Otočila se k němu. A Markus v jejich očích uviděl něco víc než jen smutek nebo stud. Byl to skutečný strach. Nemáte tušení, co nabízíte, řekla tiše. Moje minulost není jen smutná, Markusi. Je nebezpečná. Jsou lidé, kteří mě můžou hledat. A až mě najdou, zavrtěla hlavou. Nedovolím, aby se Caleb ocitl v té přestřelce. Než Markus stačil odpovědět, světla reflektorů přejela po předních oknech. Na příjezdovou cestu právě zajelo auto, téměř o půlnoci. Jeho motor narušil ticho předměstí. Riley stuhla, z tváře jí zmizela barva. Našli mě, zašeptala a ustoupila od oken. Musím jít, hned. Markus se podíval ven a uviděl černý sedan se zatmavenými skly, stojící na jeho příjezdové cestě. Na předních sedadlech seděly 2 postavy, ale ve tmě jim neviděl do tváří. Kdo to je? Zeptal se. Ale Riley už byla v pohybu. Vyběhla nahoru překvapivě rychle i přes svou protézu a Markus slyšel, jak hází věci do tašky. Venku zabouchly dveře auta, následované těžkými kroky na jeho verandě. Když zazvonil zvonek, zněl v tichém domě nepřirozeně hlasitě. Markus zaváhal, nevěděl, jestli otevřít nebo předstírat, že nikdo není doma. Zazvonili znovu, tentokrát naléhavěji. Markus otevřel dveře a našel na prahu 2 muže v tmavých oblecích. Vypadali jako federální agenti nebo soukromí vyšetřovatelé,
s vážnými výrazy, které naznačovaly, že tohle není společenská návštěva. Dobrý večer, pane, řekl ten vyšší a ukázal odznak tak rychle, že ho Marcus nestihl přečíst. Hledáme ženu jménem Riley Crawfordová. Máme důvod se domnívat, že by mohla pobývat zde. Marcusovi vyschlo v ústech. Nikoho s tím jménem neznám, zalhal, překvapený, jak klidně jeho hlas zněl. Druhý muž vykročil dopředu a vytáhl fotografii. Možná teď používá jméno Riley Bennettová. Asi 168 cm, zrzavé vlasy, zelené oči, lehce kulhá. Marcus se na fotku podíval a srdce mu kleslo. Byla to určitě Riley, jen vypadala hubenější a vyděšenější než žena, kterou znal. Co po ní chcete? Zeptal se a snažil se získat čas. Muži si vyměnili pohledy. To je důvěrná informace, řekl první. Ale můžu vám říct, že je hledaná k výslechu v souvislosti se závažným zločinem. Šora Marcus zaslechl tiché bouchnutí a pak zvuk otevíraného okna. Riley utíkala, nejspíš přes Calebův pokoj, dolů po dubu, který rostl blízko domu. Potřeboval ty muže zdržet. Podívejte, pánové, řekl Marcus. Vyšel na verandu a zavřel za sebou dveře. Pracuju na stavbě. Odcházím ještě před svítáním a vracím se až večer. Kdyby tu někdo bydlel bez mého vědomí, asi bych o tom nevěděl. Muži mu to nevěřili. Pane Thompsone, řekl ten vyšší, a Marcus si uvědomil, že už znají jeho jméno. Máme záznamy, jak tato žena před 3 týdny vstupuje do vašeho domu. Víme, že tu bydlela. Marcus se cítil zahnaný do kouta. Dobře, ano, přiznal. Najal jsem ji jako hospodyni, ale odešla včera. Říkala, že našla lepší práci na druhém konci města. Nebyla to úplná lež. Riley skutečně odcházela, jen ne z důvodů, které uvedl. Řekla vám, kam jde? Naléhal druhý muž. Marcus zavrtěl hlavou. Byla dost uzavřená, držela si odstup, o své minulosti moc nemluvila. To byla pravda. Muži si ho chvíli měřili pohledem a hledali známky lži. Pane Thompsone, ta žena je nebezpečná. Pokud vás znovu kontaktuje, musíte nám okamžitě zavolat. Podali mu vizitku, jen s telefonním číslem, žádná jména, žádná instituce. Když odešli, Marcus čekal 20 minut, než se vrátil dovnitř. Dům byl jiný, napjatý, plný nezodpovězených otázek. Vyšel do Calebova pokoje, okno bylo otevřené a dovnitř proudil chladný noční vzduch, který rozvlnil záclony. Na nočním stolku zůstala Rileyna malá dřevěná krabička. Marcus ji opatrně vzal, byla překvapivě lehká. Uvnitř našel malou lahvičku inzulinu, dětský zdravotní náramek s nápisem Mia Crawford a složený papír. Vzkaz byl napsaný Rileyným pečlivým písmem. Marcusi, omlouvám se, že jsem ti nemohla říct pravdu. Mia zemřela při autonehodě, ale nebyla náhodná. Její otec, můj bývalý manžel Derek, byl policista s vazbami na velmi nebezpečné lidi. Když jsem se ho snažila opustit, vyhrožoval, že ublíží Mie. Vzala jsem ji a utekla. Ale našel nás. Ta nehoda byla určena mně. Mia zemřela, protože jsem ji nedokázala ochránit. Teď chtějí Derekovi známí, abych zaplatila za jeho smrt. Nikdy jsem nechtěla ohrozit tebe ani Caleba. Prosím, řekni Calebovi, že mě mrzí, že jsem musela odejít. Dávejte na sebe pozor. Marcus se sesunul na židli u Calebova stolu. Hlavu měl plnou chaosu. Riley nebyla jen truchlící matka utíkající před bolestí. Utíkala před lidmi, kteří ji vinili ze smrti policisty. Ti muži nebyli žádní agenti. Byli to Derekovi lidé. A teď věděli, že Riley byla tady. To znamenalo, že se mohou vrátit. Marcusovi bylo špatně při pomyšlení, jak blízko bylo nebezpečí jeho synovi. Druhý den ráno se Caleb probudil a ptal se na Riley. Kde je tati? Vždycky mi pomáhá s dýcháním. Marcus si sedl na okraji jeho postele a snažil se najít slova, která by pochopilo 6leté dítě. Riley musela odjet, kamaráde. Má nějaké dospělé problémy, které musí vyřešit. Caleb se rozplakal. Ale nerozloučila se. Slíbila, že se vždycky rozloučí. Marcus si syna přitáhl do náruče a cítil, jak ho pálí oči. Další 2 týdny Marcus střídal dočasné pečovatelky a hledal někoho stálého. Nikdo z nich nerozuměl Calebovu stavu tak jako Riley. Jeho záchvaty byly častější a horší. Caleb se na ní ptal pořád dokola a Marcus si uvědomoval, že jeho výmluvy zní čím dál prázdněji. Vrátí se, až vyřeší své problémy, říkal mu. Ale uvnitř tomu sám nevěřil.
Pak, jedno deštivé úterní večer, Marcus uslyšel tiché zaklepání na zadní dveře. Otevřel a na prahu stála Riley. Byla promočená až na kůži a třásla se zimou. Vypadala hubenější než dřív a pod očima měla tmavé kruhy. Vím, že bych tu neměla být, řekla roztřeseným hlasem. Ale nemohla jsem přestat myslet na Caleba. Jak se má? Marcus jí bez váhání vtáhl dovnitř. Ptá se na tebe každý den. Jeho dýchání se zhoršilo od té doby, co si odešla. Riley zavřela oči, jako by jí to bolelo. Toho jsem se bála. Stres všechno zhoršuje u dětí s astmatem. Rozhlédla se po kuchyni a Marcus si uvědomil, že kontroluje, jestli se ti muži nevrátili. Byli tady kvůli tobě, řekl tiše. 2 muži v oblecích. Říkali, že jsi hledaná kvůli nějakému zločinu. Riley unaveně přikývla. Derekova smrt. Myslí si, že jsem ho zabila, ale byla to sebeobrana. Otřásla se. Chtěl ublížit mi a já. Ta autonehoda se stala během toho zápasu. On zemřel, ale ona taky. Marcus jí posadil na židli a všiml si, jak opatrně si nastavuje protézu. Řekni mi všechno, řekl. Chci vědět, s čím máme tu čest. Riley zvedla překvapeně oči. Máme? Zopakovala. Marcusi, do toho se nemůžeš zaplést. Ti lidé jen nekladou otázky. Oni nechávají problémy zmizet navždy. Marcus si sedl naproti ní. Zachránila jsi mému synovi život. Víckrát. Ať se v tvé minulosti stalo cokoliv, vím, že nejsi vrah. Během následující hodiny mu Riley řekla celý příběh. Derek Crawford byl skorumpovaný policista zapletený s drogovými dílery a praním peněz. Když Riley zjistila, co dělá a pohrozila, že ho nahlásí, začal být násilný. Řekl, že pokud ho opustím nebo prozradím, zajistí, aby za to zaplatila Mia, vysvětlila. Tak jsem zůstala a snášela to, protože jsem si myslela, že ji tím chráním, ale když začal být čím dál nestabilnější a paranoidní, pochopila jsem, že zůstat je ještě nebezpečnější. A tehdy si utekla? Zeptal se Marcus. Riley přikývla. Vzala jsem Miu a jela rovnou na pobočku FBI, ale Derek měl kontakty i tam. Někdo ho varoval dřív, než jsme vůbec stihli podat výpověď. Její hlas stichl. Našel nás na parkovišti, strhla se rvačka, snažil se chytit volant, když jsem řídila. Narazili jsme do stromu ve 40 kilometrech za hodinu. Ten náraz mi zlomil nohu tak špatně, že ji museli amputovat. Mia nedokázala to doříct. Marcus natáhl ruku přes stůl a vzal jí za ruku. Je mi to líto, řekl prostě. Všechno. Riley mu vděčně stiskla prsty. Derek zemřel na místě, ale jeho společníci tvrdili, že jsem ho zavraždila. Říkali, že jsem ho tam vylákala schválně, abych ho zabila, a vypadalo to jako nehoda. Místní policie byla příliš skorumpovaná, aby to vyšetřila, takže jsem utekla, než mě mohli zatknout. Podívala se na jejich spojené ruce. Od té doby se přesouvám z města do města, používám své rodné jméno a snažím se být neviditelná. Proč jsi odpověděla na můj inzerát? Zeptal se Marcus. Mohla jsi dál utíkat. Riley dlouho mlčela. Protože když jsem četla o Calebově astmatu, viděla jsem příležitost udělat něco dobrého. Mia mě naučila tolik o zvládání chronické nemoci, jak číst příznaky a předcházet krizím. Myslela jsem, že bych její památku mohla uctít tím, že pomůžu jinému dítěti. Zvedla k němu oči plné slz. Nikdy jsem nečekala, že mi na vás obou začne tolik záležet. Zvuk šora je oba zarazil. Caleb měl další záchvat. Riley okamžitě vyskočila a zamířila ke schodům, navzdory Marcusovým protestům. Riley, jestli se ti muži vrátí a najdou tě tady, zastavila se u schodiště. Tak to vyřešíme spolu, řekla. Zopakovala jeho vlastní slova. Ale teď Caleb potřebuje pomoc. A já jsem ten, kdo mu ji dokáže dát. Marcus jí následoval nahoru. Srdce mu bušilo směsí strachu a obdivu. Našli Caleba sedět na posteli. Dýchal těžce, ale zatím to nebylo kritické. Riley okamžitě začala s masáží, která už dříve fungovala. Její ruce se pohybovaly s jistotou, navzdory stresu. Ahoj, zlatíčko, zašeptala. Jsem zpátky. Calebovi oči se rozzářily úlevou a radostí. Riley, táta říkal, že jsi musela odejít, ale já věděl, že se vrátíš. Riley se usmála skrz slzy. Taky si mi chyběl, broučku. Tak pojď, zlepšíme to dýchání, ano? Během několika minut záchvat odezněl.
Když ho Riley znovu uložila do postele, chytil jí za ruku. Neodcházej už, prosil. Dýchá se mi líp, když jsi tady. Riley bezmocně pohlédla na Marcuse, rozpolcená mezi touhou zůstat a strachem, že je ohrozí. Pokusím se, slíbila, i když oba věděli, jak těžké to bude. Caleb se usmál a zavřel oči. Poprvé po týdnech spal klidně. Dole v kuchyni seděli Marcus a Riley u stolu a plánovali. Nemůžu utíkat navždy, řekla Riley. Dřív nebo později mě dostihnou. A pak? Marcus jí přerušil. Pak zajistíme, že na to nebudeš sama. Získáme důkazy o Derekově korupci, dokážeme, že jsi jednala v sebeobraně a odhalíme jeho společníky. Riley na něj zírala. To je strašně nebezpečné. Ti lidé už zabíjeli. Proto budeme opatrní, řekl Marcus. Budeme všechno dokumentovat, dělat kopie a zapojíme lidi, které nemůžou podplatit ani zastrašit. Vytáhl notebook. Derekův případ musel někde zanechat stopu. Zprávy FBI, nemocniční záznamy, výpovědi svědků. Když shromáždíme dost důkazů... Riley zavrtěla hlavou. Už jsem to zkoušela. Zakryli stopy až moc dobře. Marcus se na ní pevně podíval. Zkoušela jsi to sama. Teď už sama nebudeš. Zbytek noci strávili pátráním po minulosti Dereka Crawforda a okolnostech jeho smrti. Marcus využil své kontakty ze stavebnictví, aby se dostal k veřejným záznamům, které mohly být přehlédnuté. Riley poskytla informace o Derekových společnících a jejich trestné činnosti. Pomalu se začal rýsovat obraz mnohem většího spiknutí, než si oba dokázali představit. Derek nebyl jen skorumpovaný policista. Byl součástí sítě, která zahrnovala prokurátory, soudce i federální agenty. Když začalo svítat, měli základ případu, který by mohl fungovat. Je to zatím málo, řekla Riley a prohlížela si poznámky. Ale je to začátek. Marcus přikývl. Cítil větší naději než za poslední týdny. Budeme sbírat další důkazy. Až jich bude dost, předáme to někomu, koho si nemůžou koupit. Riley se na něj podívala s něčím, co připomínalo úžas. Proč to děláš? Vždyť mě sotva znáš. Marcus se nad tou otázkou vážně zamyslel. Protože tě má Caleb rád. Protože jsi zlepšila náš život ve všech důležitých směrech. A protože... Zaváhal, pak se rozhodl být upřímný. Protože se do tebe asi zamilovávám. Riley se rozšířily oči a na okamžik se Marcus obával, že řekl příliš mnoho, příliš brzy. Pak ale natáhla ruku přes stůl a chytila ho za ruku. I když víš o mé minulosti, o tom nebezpečí? Právě proto, odpověděl Marcus. Přežila si věci, které by většinu lidí zlomily, a přesto máš odvahu starat se o ostatní. To není někdo, koho bych chtěl ztratit. Riley se zalily oči slzami. Tentokrát to ale byly spíš slzy úlevy než bolesti. Myslela jsem, že po míně smrti už nikdy nebudu schopná někoho milovat, zašeptala. Ale být tady s tebou a Calebem je to, jako bych se znovu učila dýchat. Jejich rozhovor přerušil zvuk několika aut, která vjela na příjezdovou cestu. Marcus se podíval z okna a krev mu stuhla v žilách. Dům obklopili 4 černé sedany a z každého vystupovali ozbrojení muži. Tentokrát si přivedli posily, řekla Riley překvapivě klidně. Marcusi, vezmi Caleba a utečte zadním vchodem. Ještě máte čas. Marcus pevně zavrtěl hlavou. Neutíkáme. Už ne. Místo toho udělal něco nečekaného. Vytáhl telefon a začal natáčet video. Pokud tohle sledujete, jmenuji se Marcus Thompson a žena se mnou je Riley Crawfordová. Máme důkazy, že její bývalý manžel Derek Crawford byl skorumpovaný policista zapletený do obchodu s drogami a praní peněz. Muži, kteří právě stojí před naším domem, jsou jeho komplicové a přišli umlčet jediného svědka jejich zločinů, podal telefon Riley. Pošli to všem médiím a bezpečnostním složkám, na které si vzpomeneš. Riley rychle psala, zatímco kolem domu duněly kroky. Hotovo, řekla a podívala se na něj s obdivem. To bylo geniální. Marcus se trpce usmál. Někdy je nejlepší obrana zajistit, aby všichni věděli, že jsi pod útokem. Venku zapraskal megafon. Riley Crawfordová, vyjděte ven s rukama nahoře. Už se ani nesnaží předstírat, že jsou legitimní, poznamenala Riley. Máte 60 sekund, jinak vnikneme dovnitř. Marcus chytil Riley za ruku. Ať se stane cokoliv, chci, abys věděla, že mít tě v našem životě stálo za každé riziko. Riley mu pevně stiskla prsty. Taky tě miluju.
řekla tiše. Oba. Shora bylo slyšet, jak se Caleb probouzí. Pak se přední dveře rozletěly dovnitř a ozbrojení muži vtrhli do domu. Marcus i Riley zvedli ruce. Jsme neozbrojení civilisté, řekl Marcus nahlas, aby to telefon zachytil. Tohle se natáčí a vysílá živě. Vůdce skupiny zaváhal. Očividně nečekal takovou připravenost. Vypněte kameru, přikázal. Marcus zavrtěl hlavou. Už je to nahrané na více serverech. Teď se dívá celý svět. Několik napjatých minut se nic nedělo. Pak se v dálce rozezněly sirény. Skutečné policejní sirény rychle se přibližovaly. Rileyn přenos zabral. Zdá se, pánové, že budete muset něco vysvětlovat, řekl Marcus klidně. Ozbrojení muži si nejistě vyměnili pohledy. Očekávali rychlou a tichou akci, ne veřejný skandál s příjezdem federálních jednotek. Skutečné agenty FBI, kteří dorazili na základě Rileyna vysílání, vedla agentka Sarah Mitchellová, žena, která Derekovu síť vyšetřovala měsíce, aniž tušila, že Riley je naživu. Paní Crawfordová, řekla, zatímco zdravotníci kontrolovali Riley i Marcuse. Hledali jsme vás. Vaše svědectví může být klíčem k rozbití celé téhle organizace. Riley se skepticky zamračila. Jak mám vědět, že jste opravdu FBI a ne další Derekovi lidé? Agentka Mitchellová se usmála a podala jí složku. Protože mám kompletní finanční záznamy Dereka, odposlechy jeho hovorů a důkazy nejméně o 12 vraždách, které spáchali, aby ochránili svůj biznis. Tenhle případ budujeme už 2 roky, jen jsme potřebovali někoho, kdo to potvrdí. Riley otevřela složku a zalapala po dechu. Máte všechno. Převody peněz, místa schůzek, dokonce i fotky Dereka s dealery. Měli jsme všechno, kromě živého svědka, opravila jí agentka. Derekovi partneři se postarali, aby všichni ostatní zemřeli při nešťastných nehodách. Vy jste poslední, kdo je může definitivně dostat za mříže. Riley se podívala na Marcuse. Ten povzbudivě přikývl. Je čas přestat utíkat, řekl tiše. Kvůli mí, kvůli Calebovi, kvůli všem ostatním rodinám, kterým ublížili. Soudní proces trval 8 měsíců. Když skončil, celá Derekova síť byla rozbita. 17 lidí bylo odsouzeno za obchod s drogami, vraždy i další zločiny. Rileyno svědectví hrálo klíčovou roli. Agentka Mitchellová dodržela slib. Chránila Riley i její novou rodinu po celou dobu. Zajistila nepřetržitou ochranu i bezpečné ubytování. Jednoho teplého jarního rána, přesně rok poté, co Riley poprvé zaklepala na Marcusovi dveře, se všichni sešli v Calebově pokoji na malý výjimečný okamžik. Riley klečela u jeho postele a držela malou dřevěnou krabičku. Tu samou, kterou Marcus našel, když kdysi utekla. Mia by chtěla, abys to měl, řekla a otevřela ji. Uvnitř byl dětský zdravotní náramek. Byla velmi statečná, stejně jako ty. Caleb si náramek pozorně prohlížel. Budeš mi o ní vyprávět další příběhy? Zeptal se. Riley se usmála, už bez té ostré bolesti, kterou v ní dřív vzpomínky vyvolávaly. Moc ráda. Myslím, že by tě měla opravdu ráda. Marcus stál ve dveřích a sledoval, jak Riley pomáhá Calebovi zapnout náramek na zápěstí. Chlapec byl už 3 měsíce bez záchvatu. Dýchal lépe a jistěji než kdykoliv od smrti Jennifer. Toho večera, když Caleb usnul, našel Marcus Riley na zadní verandě, jak sleduje západ slunce. Převlékla se ze svých obvyklých dlouhých šatů do džínů a trička, něco, v čem se teprve nedávno začala cítit pohodlně. Její protéza byla nyní viditelná, ale místo, aby ji skrývala, zdálo se, že se s tímto viditelným důkazem svého přežití smířila. Za co tvoje myšlenky? Zeptal se Marcus a posadil se vedle ní na houpačku. Přemýšlela jsem o druhých šancích, odpověděla Riley a opřela se o jeho rameno. Před rokem jsem si myslela, že můj život skončil. Ztratila jsem dceru, utíkala jsem před vrahy a nedokázala jsem si představit, že bych se někdy znovu cítila v bezpečí nebo šťastná. Ukázala směrem k domu, kde Caleb klidně spal. A teď mám zase rodinu, domov, budoucnost. Připadá mi to skoro až příliš dobré, aby to byla pravda. Marcus jí políbil na temeno hlavy. Je to skutečné. My jsme skuteční. Riley se na něj podívala. Její zelené oči zářily slzami radosti. Když si mi tu první noc omylem nadzvedl šaty, myslela jsem, že je konec všeho.
Byla jsem si jistá, že uvidíš moji protézu a budeš si myslet, že jsem poškozená, zlomená, že nestojím za to riziko. Markus jí jemně vzal tvář do dlaní. To, co jsem viděl, byla žena, která přežila nemožné a pořád měla dost lásky na to, aby zachránila mého syna. To není zlomené. To je zázrak. Seděli chvíli v tichu, zatímco se na tmavnoucí obloze začaly objevovat hvězdy. Z domu se ozývalo tiché bzučení Kalebova z vlhčovače a pravidelné tikání starých hodin na chodbě. Normální zvuky, bezpečné zvuky, zvuky rodiny, která našla klid. Tak co bude teď? Zeptala se Riley. Markus se usmál a vytáhl z kapsy malou sametovou krabičku. Teď přestaneme utíkat a začneme žít. Riley si přikryla ústa rukou, když Markus krabičku otevřel. Uvnitř byl jednoduchý diamantový prsten. Vím, že se známe teprve rok a byl to asi ten nejsložitější rok v našem životě, řekl. Ale nedokážu si představit budoucnost bez tebe. Vezmeš si mě? Riley na odpověď se ztratila v slzách, smíchu a polibku, který chutnal jako naděje, domov a šťastný konec, který se kdysi zdál nemožný. Jakoby přivolán tímto okamžikem, objevil se ve dveřích Caleb v pyžamu, svírající svého plyšového slona. Vy se budete brát? Zeptal se ospale. To znamená, že Riley bude moje máma? Riley se podívala na chlapce, který se stal její druhou šancí na mateřství. Její srdce bylo tak plné, že měla pocit, že přetéká. Pokud budeš chtít, řekla tiše. Caleb vážně přikývl. Mně by se to líbilo, řekl a dotkl se zdravotního náramku na svém zápěstí. A v té chvíli, pod hvězdnou oblohou a obklopená 2 lidmi, kteří ji znovu naučili milovat, Riley Crawford Bennett Thompson věděla, že někdy ty nejkrásnější rodiny jsou ty, které si navzájem vyberou. Někdy ty největší milostné příběhy začínají slovy prosím, nezvedejte mi šaty. A někdy, když si myslíte, že váš příběh končí, ve skutečnosti teprve začíná.